Krásné dobré ráno, dneska už teda máme pátek a já si jdu vyzkoušet znova ten kabát toho medvěda. A dneska mám na sobě ten svetřík ze Zary. To je fakt jako hrozně takový pohodlňoučký a když člověk chce být tak jako zachumlený, tak to mám tak jako krásný ke krku. Mám teda pod tím ještě tílko černý a k tomu mám jenom takhle s tmavě modrý džíny podle mě ze Stradivarius, nikdy se to nenaučím vyslovovat. No, venku máme furt jako nasněží, no. Předtím se to drží, to jsem docela překvapená, protože tady to většinou moc nevydrží. A jdu si vyzkoušet teda ten kabát, no. No, takže večer to asi bohužel vypadalo líp než teď ráno. Teď se připadám, jak měla na sobě obrovský župan. Mě mrzí, že ten materiál je fakt jako úžasný, ale já jsem v tom hrozně obrovská, protože to je oni dělají vždycky jenom SMML, většinou těch e-shopech, takže já mám skoro jakoby velikost pro M-ko a já jsem spíš jako XSS, takže takhle to vypadá fakt jako hrozně a mám to tady hrozně velký pod těma rukávama. No. Jako rozeplý už je to lepší, no, ale já nevím, ale vidíte ten malý hrb, to je ta látka navíc, to by tam asi podle mě nemělo být. No nic, já jdu do práce, mám ještě ráno dneska konečně, vzhledem tomu, že jsme včera otevřeli, tak mám hned schůzku s designerkou a jejím zákazníkem a jedu. A já vím, co jsem vám chtěla říct. Prosím vás, dávejte bacha na silnicích, protože včera poprvé nesněžilo, takže poprvé sníh pro nás tady v Praze a jenom jsem ráno jela do práce a potkala jsem 3 nehody. Takže dávejte bacha, je to namrzlý a není to sranda, takže člověk pojedu radši pomalejc, než aby se něco stalo, protože jak říkám mu teďka, není důležitý, v kolik dojedeš, ale hlavně, že dojedeš. To si myslím, že teď patří i pro momentální tady měsíc, nebo začínající měsíc, než si zase zvykneme. Teď to asi bude štvat. Než si zase zvykneme řídit, nebo my co řídíme, i s náledím a popřípadě se sněhem. To je fakt, dávejte na těch cestách bacha, je to úplně zbytečný. No, tak přijedete o minutu pozdíc, ale prostě fakt jako dávejte bacha, protože je to zbytečný v momentální době. Já to hlavně nevidím ráda, když se takhle něco někde stane, takže jsem pak z toho taková nervózní. No nic, já jedu, protože tam musím být za hodinu a ještě potřebuji něco udělat, když tam přijedu a tak a jedem. Doufám, ježišmarja. Doufám, že už dneska to bude v klidu, protože včera jsem jela domů asi hodinu podle mě. Normálně to jezdím za 35 minut. Na druhém semaforu byl rozbitý autobus a všichni jsme se šťosovali do jednoho pruhu. A to, jak všichni víme, v Česku moc nejde. Takže tak. Já si jdu pomalu nastartovat, protože tu mám zase zimu. Pořádně osolit. I na páteční ráno potřeba ideálně Red Bull. A jedu. Já už jsem teda doma. Je 6:45. Přijela jsem podle mě tak před půl hodinou a teď jsem se ještě tady vítala a mazlila s Teušem, protože jsem ho neviděla celý den. Jako každý den. A byli jsme s mamkou ještě dneska ve studiu Harmony, který podle mě vlastní taťku známej. A vybírali jsme tam kuchyň do toho našeho, nebo na tu naší firmu, do té jednotky, protože vlastně to byla jediná věc, která tu jednotku neobsahovala a kterou si vlastně jakoby každý ten nájemník tam dělá sám.
Takže jsme to teď byli vybírat a máme v to v takový tmavě antracitový barvě se světlým dubem, myslím, že tu desku, a teď jsme se teď vrátili. No a mě zase čekají nějaké domácí povinnosti, což dneska bude vyprat. Honzo tady má jednu věc, co potřebuje vyprat na zítřejší zápas, a já tu mám kupu prádla, protože jsem týden neprala a protože jsem týden nebyla schopná si jít koupit Alvář žádnou. Takže mám zase tu svoji oblíbenou od Silanu, podle mě jsem si kupovala. No a jedu prát. Kvěče budu mít já dneska teda tu polívku, co jsem si dělala včera, tu dýňovku, a Honzovi budu asi dělat nějaký maso jenom s rýží, takže úplně vůbec to ani není zajímavost, to abyste chtěli vidět. A dneska už se těším, protože si udělám asi večer takovej pohodovější, nevím ani, jestli budu dneska stříhat ještě tady ten vlogmas, protože tenhle týden byl tak jako fyzicky a psychicky náročný, že mi to zatím nevadilo to stříhat každý večer, ještě uvidím, možná radši to se stříhám už dneska, uvidím, jak to budu stíhat a bude se mi hlavně chtít. Ale prostě mi přijde, že když se povede jedna věc, tak se zase pokazí další, protože tenhle týden nám konečně dávali tu naší ceduli a pán to asi 4 hodiny montoval a při poslední akci, kdy měl vlastně sjet tím, není vysokozdvih, ale takovým tím ramenem, tak my máme vlastně pod těma hlavníma dveřma takovou jakoby skleněnou střížku. No a jak jel dolů, tak do toho narval a ta střížka naštěstí teda z dvojitýho skla, ale vlastně tu horní část toho skla totálně rozmasakroval. Takže tam je úplně pavouk, úplně je to jak pavučina. Ale zase nám visí cedule, no. Takže bylo mi řečeno od několika lidí, že se nikomu nic nemůže stát, takže teď budeme čekat na to, až nám to vymění, ale pánové jsou zase z Ostravy. Takže to bude trvat nějakou dobu, takže prostě, když se vám povede jedna věc, pokazí se ta druhá. No nic. Já jdu začít pomalu prát a pak se jdu vrhnout asi na to jídlo. Už mám docela hlad. A dneska si večer dám vanu, tak vám pak ukážu, co si do ní všechno dávám. Tak se na to těším. Tak zatím. Tak, a já si jdu konečně tu vanu, už se na ní hrozně těším. A dám si do ní tady tu epsomskou sůl. A je to vlastně s levandulí. A je to epsomská minerální sůl s obsahem hořčíku, ideální do koupele pro uvolnění svalů a odbourání stresu. Ideál. Tak já jdu na ní. Tak a když jsem si udělala takový relaxační večer, tak si budu dát ještě masku. A je to tady ta moje klasická od Origins, ta Rose Clay Mask. Tak a to by bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zítra.